nepřítel se blíží stateční obránci. Ano, a jsou to Švédové, pozor na ně, pozor na ně, jsou to Švédové, je to dravý národ, je to první pětka, je to ta nejútočnější, Christian Huselius, Lundqvist, Eriksson, pozor, běží nám těžká bitva, stateční obránci brání hrad, co jen to šlo, ale to byl škaredý zákrok od Eriksona, ten minimálně na 2 minuty by si měli sednout na trestnou lavici, pozor, pozor, braňte se chlapci, nenechte nás padnout. A to byl opravdu těžký výpad, to byl Joel Lundqvist, tyhle z té fígle se naučil, je to žoldák, bojoval už jak v Americe, tak i na ruské frontě, pozor, věž nám padá, je to tvrdý útok, nevím, jestli se naši vojáci ubrání, já nevím. A válečná vřelová bojuje, Luis Eriksson, také z Dallasu. A to byla těžký zásah našeho domácího bojovníka. Ale drží se statečně a myslím, že Švédové už padají, že už nemůžou, že ale spíš nám padají. Cože, posily, ježišmarja, kluci snad nevydrží. Plňte se, kluci, tak máme tady posily, prosím vás, budeme muset zavolat posily. A jeden ze Švédů padá. Jarko, prosím tě, zachraň nás, máme tady druhá, který vaří kouzelný nápoj. Volej to Jardu, zachraň nás, Švédové útočí, a je tady Jarda Jágr. Ano, pozor, Švédové padají a prchají nám. Jen co se napil kouzelního lekvaru bojovníci a už se domlouvají, že už to asi nevíme, přece jenom kouzelný lekvar jim pomůže. Jarda Jágr hned tak přijde na to bitevní pole, tak hned si vybudoval obrovský restrekt a útočníci nebo obránci posilnění